vám. Jsem rád, že jste tady. Jenom čistě k formě té přednášky je to tak, že já budu mluvit a mluvit a mluvit a možná budu říkat nějaké věci, které vás třeba zaujmou nebo prostě, kterým třeba nebudete rozumět, protože budu říkat něco prostě, co neznáte nebo nevím, tak klidně se nebojte prostě ozvat během toho, kdy budu mluvit, přerušit mě nebo něco takového. Je to úplně otevřený a budu moc rád, když potom na závěr třeba to přejde do nějakého dialogu a budete se chtít něco zeptat nebo tak. K tomu tématu nazvali jsme to Zrod velkého evropského divadla. Co se tím myslí? Myslí se tím činohra, protože tu vlastně my dneska považujeme za takový ten jako hlavní divadelní druh, který se hraje ve většině divadel, ale nebylo tomu tak. Ještě prostě v polovině 18. století se mnohem častěji hrály třeba opery nebo balety. K tomu se dostanu za chvilku k té výchozí pozici, takže my se právě budeme zabývat tím, jak se zrodila činohra a co to ta činohra je. Tady je taková úplně jako lehká, jasná definice z divadelního slovníku, která prostě říká, že činohra je divadelní druh, kterému dominuje mluvená řeč. Jsou to herci na scéně, kteří mluví, říkají text, který vychází právě z nějakého dramatického textu, z nějaké hry. V kterém období se teda ocitáme, co je ten čas, ve kterém strávíme většinu té naší přednášky? Je právě polovina 18. století, kdy začalo docházet takým jakoby velkým změnám, o kterých budu za chviličku mluvit na všech frontách, na všech úrovních divadelního umění. Právě, jak už jsem říkal, tak do poloviny 18. století převládaly mnohem častěji hudební a pohybová představení, právě jako balet nebo jako opera. Tam je důležité taky říct, že to bylo právě kvůli tomu, že neexistovalo nic jako takzvaná národní divadla nebo veřejná divadla, ale divadla povětšinou byla provozována soukromníky a ještě v tom našem prostředí, tady jako středoevropském nebo západostředovýchodoevropském, šlo o divadla, která byla na zámcích, která provozovali šlechtici a tam se právě odehrávala opera a balet povětšinou. A kde jste se mohli setkat v té době s činohrou, tedy s tím mluveným textem, byly především kočovné společnosti, které jezdily jak po velkých městech, tak po těch menších. Tam to úplně jasně jakoby vychází z toho, co se započalo v Anglii, kde právě tady ten boom jako kočovných společností začal. A repertoár většinou právě tvořily buď anglické texty, spíš takové jakoby improvizační, určitě znáte komedii dell'arte, která vychází jakoby z improvizace a z nějakých jenom základních načrtnutých situací, tak tohle byla právě ta náplň, případně potom později už šlo o nějaké jakoby francouzské klasicistní hry, které ale si nepředstavujte, takže jste měli jakoby dramatika, který napíše text a ten se pak přesně uvádí, ale spíš šlo o takové jakoby volné adaptace, které se jenom těmi hrami původními klasicistními francouzskými inspirovaly. Pak tady byla taková úplně jakoby zásadní věc a to jsou právě Hauptakce, což jsou právě jakoby divadelní představení, divadelní události, které se většinou odehrávaly ve veřejném prostoru. Je to právě tady ten konec 17. století a začátek nebo první třetina toho století 18. těmhletěm Hauptakcím, které byly plné prostě různých ohňostrojů a takových jakoby akčních věcí, které ale moc neměly nějakou jakoby velkou hloubku uměleckou, ale spíš šlo opravdu o takovou jakoby velkou zábavu. Právě i to slovo Hauptakce nebylo jakoby oficiální označení, které by ti divadelníci pro sebe používali, ale šlo o pejorativní název nebo pojmenování, které už potom zvolili ti divadelníci, kteří se chtěli právě vůči těmto představením vymezit.
kdybychom měli říct, co byl takový jakoby základ hauptakce, tak to byla nějaká popisnost, popis nějaké historické události, která ale potom skončí šťastným koncem, takže vlastně jakoby není historická, ale jenom tak jakoby vychází z určitých historických skutečností, která ale vždycky potom skončí nějakou svatbou nebo něčím prostě krásným. Jo? Těmhletěm hauptakcím dominovala postava Hanswursta, což je takový kašpárek. Právě to je něco, co vyšlo z komedie dell'arte, právě ten jako šašek, harlekín, který tomu dominoval, který obveseloval to publikum a tak jakoby se vlamoval do těch jakoby historických vážných prostě momentů popisných a dominoval jim mnohem víc, takže to byla spíš taková jakoby sranda, taková kominda. Právě ten, kdo se, nebo ta, která se vymezila vůči těmto hauptakcím a vůči Hanswurstovi, je Frederike Karolíne Neubérová. Říkalo se jí Neubérin, asi bychom to do češtiny přeložili jako nějaká Neubérka, jo? Která právě v roce 1737 vyhnala v takovým jako velkým performativní události právě Hanswursta z jeviště v Lipsku. To je, a to je právě považujeme za ten moment, kdy se začíná rodit ta to velké divadlo, ta velká činohra. To, co vedlo právě tu Neubérovou k tomu, aby toho Hanswursta vyhnala, byla právě chuť, ta chuť k tomu divadlo mnohem víc organizovat, aby mělo určitá pravidla, aby právě skrz tyto pravidla se potom dalo prostupovat do větších uměleckých hloubek, takže ona potom začala zavádět prostě systém pravidelných zkoušek, jo. To, že my dneska známe ten zkušební proces, který trvá nějakých 6 až 8 týdnů, měsíc až půl, měsíc a půl až 2 měsíce, tak to vůbec nebylo obvyklé, tam se prostě repertoár právě v těch hauptakcích měnil třeba z týden na týden, zkoušelo se o víkendu nebo během 2 dnů a pak se to celý týden zase hrálo a zase naskoušelo něco nového. Vůbec nešlo o nějaký jako repertoár nebo o něco jakoby institucionálního, co by bylo zaštítěno, tak jak to dneska znáte, že chodíte prostě do divadel, který mají nějakou svou tvář. Jo, s tím právě souvisí i to, že začala vyrábět kostýmy, začala prostě pracovat s propagací, s letáky, s tím, aby celé to představení bylo nějakým způsobem jako zaštítěno i jako ideově, vizuálně. Jo, a to, co možná je úplně nejzásadnější a týká se herců, tady těch, jako, které my vidíme na tom jevišti, je to, že ona se snažila pozvednout jejich společenskou prestiž. Jo, protože herci právě na začátku toho 18. století byli považováni za prostě někoho, kdo byl na, jako na společenské úrovni typu prostitutek nebo těch úplně lidí na okraji společnosti a vůbec neměli nějakou jakoby výraznou morální třeba váhu. O to ona se potom začala snažit. Někdy to bylo i taky trošku násilný a jsou potom, když čtete přímo třeba její životopis, tak se tam dozvídáte, že ona opravdu jako hlídala to soukromí těch herců a to, kam chodili po zkouškách a co dělali prostě, aby ta veřejnost je právě nevnímala jenom jako nějaký hedonisty. Neubérová se spojila s Gottschedem, o kterém budu mluvit za chviličku, což byl teoretik divadla, literát veliký. A ona právě měla zkušenost s těmi hauptakcemi, ona vyšla z nich, ale právě se jí vůbec nelíbily, hrála právě v Lipsku a třeba v Petěrburku nebo ve Vídni. A ve Vídni se, teda v Lipsku se právě potom potkala s Gottschedem, kde poprvé uvedli takový slavný text, který se jmenuje Umírající Kato a který se považuje za takovou první jako velkou klasickou strukturovanou hru v německojazyčném prostředí. To je ještě taky samozřejmě zásadní okolnost, kterou je třeba dodat k této přednášce. Budeme se bavit především nebo opravdu jenom o tom německojazyčném prostředí, protože to je to prostředí, které mělo na nás velice jakoby výrazný vliv a na to, co my dneska známe u nás v našem jakoby českém prostředí.
tady právě je ta velká jako kritika nejen právě toho Hanstursta jako té postavy, ale toho všeho, co bylo kolem něho, a to jsou právě ty různé jakoby mašinérie, kouzla, které jsou spojené s tím jako barokním divadlem, které tehdy právě končilo. Právě je to přesně jako vymezení vůči opeře, improvizovaným hrám, a ona právě zavedla tyto pravidelné herecké zkoušky. Jo, říká se tomu takzvaná jako Lipská škola, protože to bylo to divadlo, kde ona působila. Já o tom teď možná mluvím, takže to vypadá, že to začalo, že dneska by nám to připadalo jako skvělý, co ta Neuberová dělala. Ale myslím, že právě jako naopak, jo, protože ona právě začala zavádět takové jako herecké deklamace, patos, jakoby přesná jaká herecká gesta, choreografii, póz. Jo, přesně měla důraz na to, aby se text říkal tak, jak je napsaný, aby vycházelo to sdělení, a omezovala různé jako taneční a hudební čísla. Ale to bylo kvůli tomu, že předtím v tom opravdu vůbec žádný systém nebyl. A ona logicky prostě věděla, že na začátku musí víc toho, že prostě trošku ty pravidla utáhne, aby je nadstavila, a potom až ta pravidla se nějakým způsobem jako zaběhají, tak potom se budou moc začít uvolňovat, ale s tím, že už tu znalost těch pravidel máme. Tady jsem vybral tady takový výstřížek přesně toho, kdy ona udělala přímo takovýhle jako učebnice pro ty herce, jaký jsou ty gesta, co který gesto znamená, jo, přesně tady vidíte, jakoby i rozfázovaný, že jak přesně to ti herci měli udělat, aby to sdělení jako došlo. Tak, a teď jsme u toho Johana Christofa Gotscheda, který byl velký spolupracovník Neuberové. Neuberová byla velká praktička, vyšla z toho hereckého prostředí. Gotsched je úplně opačný pól. On byl teoretik, univerzitní profesor, který se velice zasloužil o rozvoj německého jazyka. Že tam je nutno dodat, že nic jako ta klasická nebo jakoby určená němčina neexistovala. Německo bylo rozdělené do strašně moc malých takových mini státečků, v každém se mluvilo trošku jinak. A nic jako ten národní německý jazyk, podobně jako ten náš jako národní český jazyk, prostě neexistovalo. A právě z těchto těch snah Gotscheda právě určit nějaké jako klasické německé lexikum, určit to, jak se skloňuje, jak se ohýbají slovesa a tak dál, což on udělal v takovém slavném jako slovníku. Potom právě z jeho popudu přešlo i k nám a naši potom obrozenci v rámci národního obrození přebírali ty principy právě od Gotscheda. Ano, tady je letopočet, kdy žil. On právě v Lipsku působil jako univerzitní profesor na univerzitě. Studoval v Královci, v Königsbergu, který tehdy právě patřil ještě k Německu. Dneska je to součást Ruska, ale Královec je velice jako významné město, protože to je město, kde žil Kant. Tam napsal všechny svoje přednášky, všechny svoje velká filozofická díla. Bylo to opravdu taky jako velký učenecký centrum tehdejší Evropy. Gotsched právě potom začal reformovat jazyk, ale i literaturu. Začal vydávat časopisy, kterými právě začal ukazovat, jakým způsobem by ta němčina měla být kodifikovaná, jak by měla být uchycena. A potom se právě setkal s tou Neuberovou a s jejím manželem a přenesli tuhle jakoby teoretickou jeho znalost německého jazyka do divadla. Teď možná k tomu, co byly ty zásadní vlivy, z čeho oni vycházeli. Tak to byla antika a francouzský klasicismus, protože například Shakespeare tady v té době vůbec nebyl. Jo? Shakespeare úplně zmizel a vůbec se na ten kontinent jakoby nedostal. To, že my ho dneska máme jako toho kanonického autora, tak se ukotvilo mnohem, mnohem později, k tomu se dostaneme za chviličku v té přednášce, kde se ten Shakespeare zase tady zjevil. Ale právě v tomto období se začaly vracet antické texty, začaly se překládat, byly objeveny znovu. Ale oni moc dobře věděli, že potřebují napsat právě tu hru, která bude německá, bude původní, bude v té němčině, bude podle té gramatiky. A to byl právě ten umírající Cato, kterého napsal na přelomu
a právě let 1731-32. Je to tedy úplně to první originální pravidelné německé drama, které v Lipsku velmi úspěšně uvedly, potom ho později viděla i Marie Terezie. On měl tedy velký takový jakoby vliv na to, jakým způsobem se potom začaly dramata psát, ale později právě, když se ty jeho texty, tento text, to drama, ten Kato, začal rozebírat, začalo se řešit, jak ho teda napsal, nebo z čeho se skládá, tak se zjistilo, že pouze 10% pochází opravdu od Gottscheda. A zbytek prostě, jo, ten Kato, veršovaná tragédie, má 1648 veršů, z toho pouze 174 napsal Gottsched. A zbytek si prostě vypůjčil právě buď z antiky, nebo z toho francouzského klasice. Ale i přesto to byl prostě veliký úspěch, ta hra se hrála poměrně dlouho. Je to taky označováno jako takzvaná truchlohra, což je něco právě mezi komedií a tragédií, tak jak to rozdělovalo antické drama, nebo i později třeba právě ta alžbětinská dramatika a Shakespeare. Bylo psáno Alexandrínem, ale ten není úplně vhodný pro němčinu a moc ne pro divadlo, takže s tím byly takovéhle jakoby různé jako porodní bolesti, ale to tak je vždycky na začátku, když se tvůrce snaží o něco nového. Kdyby vás někoho zajímal ten termín truchlohry a toho, co se k tomu všechno pojí, tak je úplně takováhle skvělá knížka od německého židovského teoretika z první poloviny 20. století, který se jmenuje Walter Benjamin a který napsal tuhle tu studii, která se jmenuje Původ německé truchlohry a právě rozebírá to, z čeho se to zrodilo, odkud to přišlo a všechno kolem právě tohohle termínu, který já tady nebudu úplně dlouze rozebírat, protože si myslím, že by to zabralo třeba ještě dva dny přednášení. Asi by nás to možná ani nebavilo. On samozřejmě určil i nějaké další jako dramatické postupy, které potom požadovali od dalších autorů, které pro jejich divadlo psali. To zásadní je, že zakončování scén má být vždy s nějakým poučením. Často se potom objeví nějaká nová postava, my jsme asi řekli, že to je nějaký jako cliffhanger, který nás potom přenese do další postavy, tedy už nejde o nějaké jakoby jednotlivé klaunské výstupy, přesně tak, jako to bylo u toho Hanswursta, ale pracuje se s provázaností a s tím, že už to opravdu vytváří nějakou kontinuální dějovou prostě linku. Jo? Důležitý taky je, že pracoval s protiklady, vždycky vedle sebe stále přesně jako počestnost, neřest, jo? Nebo prostě snaha o to mít republiku versus ten monarchistický jako absolutismus. Jo? Charaktery těch hrdinů vycházely z klasicismu, takže většinou to skončilo nějakou velkou trpitelskou smrtí. Ten hrdina byl velice jako morálně uvědomělý, měl starost víc o svoji zemi, tedy o to veřejné, než o svoji rodinu, o to soukromé. Jo. To je ideální, jsou tam ty postavy právě toho otce, který se nějak potýká s osobními zájmy a zároveň s těmi zájmy jakoby veřejnosti a toho, jak se zasloužit o ten národ. Potom třetí zimen, který tady zmíním a který nejsou jakoby dneska už moc známý, ale jsou měli strašně jakoby zásadní vliv na to, co se dodnes z ty najevišti uvádí, tak je právě Gotthold Ephraim Lessing. Ten už byl opravdu velkým dramatikem, jeho texty se dodnes uvádí, například Emilia Galotti, taková velká tragédie, se hrála nedávno i v Mahenově činohře. Tohle je například Emilia Galotti text, který v Německu každý jako tvůrce, který chce nastavit nějaký nový inscenační jazyk, tak prostě Emiliu Galotti inscenuje, protože to je ten klasický text, na který my vám ukážeme, jak se to teď bude dělat jinak. Jo. Ta hra, která ale v té době byla úplně nejpodstatnější od Lessinga, je Miss Sarah Samsonová.
Tam právě jasný vliv antiky, vychází z mýtu o Médeji, je to právě první německá měšťanská tragédie, která vlastně měla obrovský úspěch a Lessing díky tomu potom získal takovou jako sílu k tomu, aby mohl založit úplně první divadlo, které ve svém názvu mělo národní. Bylo to první jako veřejné divadlo 1767 v Hamburku. Je to právě vyvrcholení snah měšťanstva. To je třída, která se tehdy začala teprve utvářet, protože neexistovalo nic jako ta střední třída, kterou my dnes známe. Existovala buď ta úplně ta spodní chudá, nebo ta horní prostě králové a hrabata a všechna ta šlechta. Ale právě v 18. století se to začalo měnit. To je právě popud, který přichází z Francie. Víte, jak to ve Francii potom dopadlo s tou jako velkou emancipací měšťanské třídy. To potom až došlo k velké francouzské revoluci. Ale to jsme samozřejmě teď ještě jakoby mnohem dřív předtím. U toho Lessinga a u Národního divadla v Hamburku je potřeba říct, že on se přesně podobně jako Neuberová začal zaměřovat na výchovu herců. Že do té doby nic jako školy pro herce neexistovaly, fungovalo to prostě tak, že člověk se dostal k nějaké té herecké skupině a tam se to všechno učil tak jako za pochodu. Ale Lessing právě věděl, že je potřeba kontinuálně dlouhodobě pracovat, zkoušet. Proto založil tuhle akademii pro výchovu herců. Lessing nebyl režisér, ale byl spíše takový jakoby kritik, dramatik, poradce, který působil v tom divadle. Dneska bychom řekli dramaturg, to slovo se tehdy vůbec nepoužívalo, to přišlo mnohem později. Ale to, co je podstatné jakoby dodat, že to divadlo existovalo 2 roky, protože do něho moc nikdo nechodil, protože ta touha po těch hauptakcích prostě byla pořád jako obrovská. Takže všechny tady ty pokusy trvaly vždycky jenom chviličku a pak to prostě padlo. Ale bylo to strašně důležitý, protože ti tvůrci, kteří potom přijdou hned v dalším slajdu, byli právě inspirovaní velice těmahle jako pokusama o národní divadlo, které bude fungovat jako divadlo občanské, ve kterém se budou řešit zásadní společenské otázky. Tak, právě ti tvůrci, o kterých teď budeme mluvit, jsou tvůrci, kteří my dneska označujeme jako skupinu Sturm und Drang, v překladu Bouře a vzdor. Oni se tak teda sami nenazývali, to až později literární a divadelní vědci takhle začali označovat právě podle jedné komedie, kterou napsal autor, který se jmenuje Klinger, ale která se dneska už vůbec neuvádí a vlastně myslím, že ji nikdo nezná, do češtiny není přeložena. Ale ten název, který je Bouře a vzdor, přesně vystihuje to, v čem byli ti tvůrci noví. Vy samozřejmě určitě znáte ty autory, jako je Schiller a jako je Goethe. Ti právě úplně jako mladí kluci začali psát první dramatické texty. Někdy ty hry označujeme za takzvané jako preromantické hnutí. Právě ten preromantismus je typický čistě pro německé prostředí. Nikde jinde v Evropě nemá žádnou paralelu, ale to, co je tím jako základním principem Sturm und Drangu, je radikální vzpoura proti klasicismu, proti úplně jakoby svazujícím pravidlům. Oni ty pravidla využívali, ale velice umně s nimi uměli jako pracovat a rozvíjet je. A další jako zásadní nepřítel, který pro tuhle partu autorů byl, je racionalismus a to, že všechno jako strašně promýšlíme, racionalizujeme. Oni mnohem víc vycházeli z emocí a z toho právě jakoby osvobozování člověka od nějakého jako zaběhaného systému proti právě institucím, jako byla církev nebo jako byla šlechta. To je právě to, co se potom úplně plně
po celé Evropě rozvine v romantismu. Jo, jak už jsem říkal, je to hnutí úplně mladých autorů, kteří ale mají vztah i právě k osvícenství, jehož představitelé byli ti předchozí tři, o kterých jsem mluvil. Ale oni jejich snažení právě rozvíjí ještě o tu jako velkou i sociální kritiku, nejenom tu jako veřejnou, ale dotýkají se právě i témat, jako je chudoba, jako je nějaké mezní situace, do kterého člověka dožene jakoby špatné sociální prostředí. Jo, důležité je taky dodat, že právě do té doby, než přišla tahle ta skupina, tak se při tématech těch her vycházelo z nějakých mýtů, z nějakých příběhů nebo z nějaké jako historické látky. A ten dramatik byl vždy trošku takový jakoby služebník toho mýtu, který se dlouhodobě přenáší, to známe prostě z antiky. Ale právě Goethe nebo Schiller přišli s tím jakoby tvořivým géniem, s tím jakoby velkým autorským subjektem, který vychází při psaní čistě jakoby ze sebe, z toho, jak on sám tu látku cítí. Tohle je taková slavná kresba od Kaspara Davida Friedricha, jehož obraz jiný, takový velice slavný, určitě znáte, je to takový ten muž, který stojí nad propastí a kouká do údolí, které je zavalené mlhou. To se někdy jakoby používá jako úplně ten jakoby ideální jako obraz romantismu, toho rozervaného hrdiny, který sám stojí v přírodě a přemýšlí o tom, co se životem, jestli teda skočí dolů nebo bude dál bojovat. A on tady právě Friedrich na této kresbě zobrazil loupežníky, což je slavná Schillerova hra, v originále je to Die Räuber, kteří právě teďka čekají, jako, než zaútočí na město. Právě loupežníci jsou dnes asi právě jako nejhranějším textem, který vzniknul pod vlivem té skupiny Sturm und Drang. Měl premiéru v roce 1781 v Mannheimu. Myslím, že pro nás dneska to může být strašně zajímavý. Třeba tím, že to divadlo tehdy mělo strašně jako velký dopad na společnost a obzvlášť na mladé lidi, protože hrdinové, ti jako loupežníci, jsou právě skupinka mladíků, kteří se rozhodnou, že odejdou z univerzity, skončí v Lipsku na univerzitě a prostě stanou se z nich loupežníci. A trošku to tam samozřejmě odkazuje nějak jakoby na Robina Hooda, protože ta hlavní postava toho Karla Mora, toho hlavního loupežníka, tak on sice loupí, dělá někdy jakoby tyhle jakoby špatné věci, ale potom ty věci, které ukradne, daruje chudým. Důležité právě u toho, proč ta hra mohla být takhle podvratná, tak s tím souvisí to, že to Schiller prostě napsal, když mu bylo 18, ještě v takové, jako myslím si, jako teenagerské prostě náladě veliké. Já když jsem poprvé četl Loupežníky, tak jsem vůbec jako by z toho nebyl jako nadšen. Přišlo mi to strašně jako zdlouhavé a tak jako ukecané. Ale pak jsem se právě rozhodl, že to, když jsem se dozvěděl, že to Schiller napsal takhle strašně mladý, tak jsem to přečetl právě nějak jakoby v téhle té jakoby mladické perspektivě. A to vám pak začne dávat úplně jakoby jiný smysl, když si ty loupežníky představujete přesně jako takový nějaký jako zlý kluky ze sídliště. A to pak prostě začne prostě dávat úplně jako jiné významy. Loupežníci se často uvádějí, tohle je fotka z inscenace z roku 2016, kterou dělal Ulrich Rasche, která získala mnoho cen. Já vám teď z ní pustím trailer. A budou se hrát teď budou v Brně. Ano, a budou mít premiéru v Martě, přesně tak.
Tohle je jedna taková jakoby možnost, jak ty loupežníky vidět, jako takovýhle úplně jako temný, mechanizovaný lidi, ale ta inscenace tahle, já jsem ji sem zařadil, nebo ten, jako, ten trailer zní právě proto, že ona je velice kontroverzní v tom, že sice chce mluvit o lidské svobodě, ale ti herci jsou všichni jakoby v černém. Někteří kritici velice jakoby vyčítali až takovou jakoby fašizoidní jako estetiku, která je mechanizuje. Ale s tím souvisí i to, že právě na tyhle hry, které vznikly v druhé polovině 18. století, kdy tehdy byly strašně revoluční, tak se z nich dneska už stala klasika. A dělají se trošku takhle jakoby efektářsky, protože je všichni čtou prostě na základce, protože to je prostě povinná četba. A dělají se z nich trošku takovýhle jakoby pohybový, až jako někdy taky jakoby hudební prostě čísla, který víc fascinují tím, jak jakoby řemeslně fungují, než co úplně říkají. Ale pak je tady úplně opačná inscenace z roku 2019, taky z Mnichova, z komorního divadla München Kammerspiele, která ale není Die Räuber, ale Die Räuberinnen, což je prostě ženská koncovka, takže to nejsou loupežníci, ale jsou to loupežnice. Já vám teď z nich pustím zase takový teaser k téhle inscenaci. A můžete porovnat, jak se tady s tou Schillerovou látkou dá zacházet. To je úplně jakoby jiná poloha. Ale
Myslím si, že já jsem to, v obě jsem viděl tyhle inscenace loupežníků. A tahle ta byla naopak taková jako mnohem uvolněnější. Hrajou to čtyři herečky a jedna hudebnice. Tam je jakoby ten jakoby nějaký jako výchozí jasný genderový postoj toho, že prostě je to výhradně ženský obsazení. Ta hra je obrovská, má strašně moc postav, ale oni prostě herci nebo performerky prostě hrají víc rolí. A to, co je tady u toho nejzásadnější, že do toho vstupují sami, do toho textu původního Schillerova a rozvíjí ho prostřednictvím jakoby vlastních autorských monologů. A proto na tom plakátu k téhle inscenaci je napsáno Ganz frei nach Schiller, jakože velice volně podle Schillera. Ale ta síla té myšlenky Schillerové, a to je ta jakoby touha potom se vymanit ze systému, touha potom revoltovat a měnit společnost a zároveň se vyrovnávat s tím, co to znamená pro naše soukromí, protože ta hlavní postava odejde z domu, jde na tu univerzitu, potom loupí, vůbec není v kontaktu s rodinou, která ho potom zavrhne a jsou tam prostě takovýhle různý prostě komplikovanosti. Tak to přesně ty tahle ta inscenace ukazovala, přesně ten jakoby konflikt mezi veřejnou úlohou a soukromou úlohou. Ta inscenace se stále hraje v Mnichově, takže kdybyste chtěli vidět úplně tuhle tu skvělou, zábavnou, ale i jako hlubokou a silnou inscenaci, tak na ní určitě jeďte, je skvělá. Dalším z takových jako důležitých textů je Getův Getz z Berlichingen, což je hra, která se u nás vůbec neuvádí. Máme jeden překlad, který je z roku 27. Takový, už je to salát teď, prostě, po skoro 100 letech. Ale v Německu se poměrně uvádí. Goethe tu hru napsal jako manifest Sturm und Drangu. Dneska, když tu hru čtete, tak to je prostě příběh takového rytíře, který vychází z reálné postavy, která žila v 17. století, který se rozhodl, že prostě opustí tu šlechtu, ke které náleží, a prostě bojuje s takovýma různýma jakoby překážkama. Ta hra je vlastně úplně jakoby absolutně z principu nedivadelní, protože je strašně dlouhá, má strašně krátké scény, takže je to prostě spíš takový jakoby filmový scénář, takových jakoby tarantinovského fakt jako nádechu, kde on prostě moc ani nemá děj, on prostě se jenom furt s něčím potýká, něco se děje prostě. Vlastně ten hlavní konflikt začne v první scéně, kdy on se tam setká, ten Getz, se svým jako úhlavním protivníkem, který ho pak celou tu hru nepotká, řeší něco jiného a pak se s ním potká na konci a on ho zabije, toho Getze. Ale to, co se děje během toho, mezi těmhle jako začátkem a koncem, je taková jakoby šílená jako prostě road trip jako německém z těch přelomu 17. a 18. století, ve kterém je úplně jako slavná replika, na kterou se vždycky prostě v Německu čeká, až zazní. A kterou říká Getz, který stojí prostě před dveřma hejtmana a mluví s jeho nějakým sluhou. A ta scéna končí právě touhle slavnou replikou a říká: já se vzdát na milost a nemilost? S kým mluvíte? Což já jsem nějaký lupič? Řekni svému hejtmanovi, před jeho císařským veličenstvem mám, jako vždy, povinnou úctu. Ale on, řekni mu to, může mi... Takhle je to v tom českém překladu, jo? Ale v němčině je to úplně natvrdo řečeno, mi může políbit prdel. Jo, a tohle je prostě replika, která je prostě považovaná za to, jak jakoby
polemizujeme a revoltujeme vůči těm, kteří jsou nahoře a kteří na nás kašlou. Takže doporučuju, kdybyste si chtěli přečíst Goetheho něco, co se moc obvykle nečte, tak Goetz z Berlichingenu je taková super, super věc a třeba ji někdo přeloží do češtiny a zase budeme uvádět. Tak a teď se přehoupneme do druhé poloviny života Goetheho a Schillera, která bývá někdy pojmenovávána jako výmarský klasicismus. To už byli starší, už jim bylo tak kolem 40. A začali pracovat v divadle ve Výmaru. Kromě Schillera a Goetheho tam byli právě Wieland, což byl Wieland, který je taky dramatik, a Herder, který ho možná znáte, protože to je prostě velká osobnost jako německé jazykové teorie, který teda nebyl jako tvůrce, byl teoretik. To období se vymezuje právě od konce 80. let do roku 18. století, do roku 1832, kdy Goethe zemřel. Co se myslí tou klasikou? Jim šlo o to vytvořit dramatické texty, které přetrvají, které přesně nebudou jenom nějakým jakoby provozním titulem, který se bude chviličku hrát, ale pak zmizí. A tou klasikou se taky myslí antika, oni velice vycházeli z antiky oproti těm předchozím hrám, právě oproti loupežníkům nebo Goetzovi z Berlichingenu. Jsou ty hry mnohem přesněji strukturované, pracují s veršem. To je zásadní. Ta myšlenka, s kterou do toho šli, bylo, že skrz umění a literaturu chtějí dosáhnout humanismu, tedy nějaké jakoby větší lidskosti. Ten koncept, který se stahoval k charakterům, byl právě jakoby koncept krásné duše jako ideál. Ten nejslavnější text Schillerův je Marie Stuartovna, tu určitě znáte, u nás se taky poměrně často uvádí. Je z roku 1800, kde měla právě ve Výmaru premiéru, je veršovaná. A můžeme ji číst jako reakci na revoluci ve Francii. Víte, že už je to prostě víc než 10, no skoro 20 let prostě od revoluce. A tam už se ukázalo to, že ta revoluce není jenom dobrá, ale že sebou nese i jakoby šílená zvěrstva, který sice svrhla monarchii a nastolila republiku, ale možná vedou právě k barbarství, jak k nějaké úplně jakoby jiné formě nevolnictví, a tím právě hlavním tématem Marie Stuartovny je možnost osobní svobody. Vy ten příběh určitě znáte, dvou soupeřících královen, Alžběty I, která je oficiálně na trůnu a uvrhla Marii Stuartovnu, která taky si nárokuje trůn, do vězení. Ta hra má 5 dějství. První a druhé dějství, čtvrté a páté dějství se odehrávají uvnitř, v interiérech, a odehrávají se právě buď v Londýně, kde je Alžběta, a nebo ve vyhnanství na takovém jako studeném hradě, kde je uvězněná Marie. A právě jakým jakoby důležitým a zásadním je to třetí dějství, které se odehrává venku, v zahradě právě u toho hradu, ve kterém je uvězněná Marie a ve kterém se právě Marie s Alžbětou setkají a vedou takový velký jako zásadní dialog, ke kterému se za chvilku dostaneme v takové ukázce. A teďka teda konkrétní inscenace. Tohle je inscenace z roku 2015 z Hanoveru, kterou dělal Dušan Pařízek, která pracuje pouze se 4 herci. Marie, Alžběta, postavy, tady je vidíte. Alžběta, Marie a jejich blízcí, dva spolupracovníci. Já pustím trailer.
Tady jste viděli právě samozřejmě velké jakoby popkulturní odkazy. To je něco, co je úplně jakoby typické pro tvorbu Dušana Pařízka. Ale ten základní jakoby vtip téhle inscenace, nebo ten princip je, že na začátku tam přichází všichni herci úplně v civilu. A v průběhu té inscenace se z nich stávají, především z těch královen, ty úplně jakoby historický, přesný jakoby kopie, jak je známe z obrazů. A Pařízek právě celou tu Marii Stuartovnu velice výrazně seškrtal a udělal z ní takové úplně jako velké komorní drama, drama dvou de facto jako sester, které se nemůžou dohodnout, ale jestli trošku znáte tu zápletku té hry, tak tam je to vlastně tak, že právě tady tenhle ten pobočník Alžběty už říká té Alžbětě, že prostě už musí Marii Stuartovnu zabít, že už to jinak nejde, že jinak ji zničí, a ona mu ten papír podepíše, ale řekne mu, že tuhle tu listinu rozhodnutí smrti o smrti Marie aktivují až později. Že to je zatím ještě jenom záložní plán, že ještě má pořád chuť se dohodnout. A potom teprve dojde k té schůzce v té zahradě a všechno to vypadá nadějně, že nakonec nebude muset Alžběta zemřít, teda Marie zemřít. Ale právě ten pobočník ten papír použije bez souhlasu Alžběty. A Pařízek právě tenhle ten jakoby to, že za vás rozhodne někdo jiný o vaší svobodě, právě jak o svobodě žít, tak o svobodě rozhodovat, rozhodne někdo jiný, nějaký pobočník, tak to ukazuje na tom, že z těch hereček, který tam na začátku přichází jako svobodný bytosti v civilu, udělá právě ty jako antipody, který stojí proti sobě, ale přitom to tak vůbec nebylo, jsou to jenom ty masky, které jsou takhle na těch lidech jakoby naaranžované. Tohle je jedna z nejnovějších inscenací z Deutsches Theater Berlin, která vznikla v té pauze covidové mezi tou první vlnou a tou druhou vlnou. Oni právě, to vidíte tu scénografii, která pracuje tady s těma jakoby oddělenýma komůrkama, protože v Německu se mohlo hrát, ale herci museli mít mezi sebou rozestupy. Takže, což je samozřejmě úplně komický, že jo? Protože všichni se pak potkají úplně takhle, že jo? Ale na jevišti prostě odstup. Tak Anne Lenk se svojí dvorní scénografkou na to zareagovali tímhle, že prostě ty herce takhle zavřeli do těch komůrek, kde jsou úplně absolutně bez kontaktu. A tím samozřejmě tematizuje i to téma té svobody, že jo, který je v Marii Stuartovně úplně bytostně přítomné. Já vám teď pustím právě ukázku ze záznamu téhle inscenace. Nebojte se, máte český titulky, takže se dozvíte všecko, co tam říkají za ten Schillerův text. A je to právě ta scéna, kdy se setká Marie s Alžbětou. A je to taky jeden z mála momentů, kdy se opravdu ti herci společně setkají v jedné z těch komůrek té scénografie.
mein Leben, mein Geschick an meiner Worte, meiner Tränenkraft. Löst mir das Herz, dass ich das Eure rühre? Was habt ihr mir zu sagen, Miss Stuart? Ihr habt mich sprechen wollen. Dem Trieb der Großmut folge ich. Denn ihr wisst, dass ihr mich habt ermorden lassen wollen. Wohin soll ich den Anfang machen? Wie die Worte glücklich stellen, dass sie euch das Herz ergreifen, aber nicht verletzen. Kann ich doch für mich selbst kaum sprechen, ohne euch schwer zu verklagen, und das bin ich nicht. Ihr habt an mir gehandelt, wie nicht recht ist. Ich kam zu euch als eine Bittende, und ihr schloss mich in Kerkermauern ein. Ja, doch. Nichts mehr darf man. Ein ewiges Vergessen bedenke, was ich erlebt. Seht, ich will alles, eine Schickung. Ihr seid nicht schuldig. Ich bin auch nicht schuldig. Ein böser Geist. Stieg aus dem Abgrund auf, den Hass in unserem Herzen zu entzünden, der unsere zarte Jugend schon entzweit. Und er wuchs mit uns und böse Menschen fachten der unglückselige Flamme Atem zu. Jetzt ist kein Fernwaffen mehr zwischen uns. Wir stehen einander selbst nun gegenüber. Jetzt, Schwester, redet. Nennt mir meine Schuld, ich will euch völliges Genügen leisten. Der Name ist mir über geschenkt, ich wäre nie so weit gekommen. Ein guter Stern bewahrt mich davor, die Nacht an den Fußen hier zu legen. Nicht die Geschenke euer leichtes Herz, die milde Ehrfurcht eures Hauses, klagt an. Nichts Feindliches war zwischen uns. Nein! Der König zu mir, euer Ohr, ja, der stolze, herrschwütige Kardinal von Kies. Wie fehlt er an? Betört er euch, mein Wappen anzunehmen? Ja. Euch meinen Königstitel zuzueignen? Auf Tod und Leben in den Kampf mit mir zu gehen? Empfehle ich verlegen mich nicht auf. Doch Gott ist mit mir. Mein Haupt, meine Schleiche droht. Und es eure Feld. Ich stehe in Gottes Hand. Ihr werdet euch so blutig eurer Macht nicht übergeben. Wer soll mich hindern? Sagt, welches Pfand gewährt ihr für euch, wenn ich großmütig eure Bande löse? Gewalt nur ist die einzige Sicherheit. Nein, das ist euer traurigster Abgrund. Ihr habt mich stets als eine Feindin nur betrachtet und Fremdlingen. Hättet ihr zu eurer Erde mich erklärt, die mir gebührt, so hätten Dankbarkeit und Liebe euch eine treue Freundin in mir erhalten. Aber euch zu der Erbin erklärt. Ja. Der verdammte Fallstrick. Dass ihr bei meinem Leben noch mein Volk verführtet. Die edle Jugend meines Königreichs Leuchtenbuhlernetze schlau verstrickt sind, dass alles sich der neu aufgehenden Sonne zuwendete und ich regiere in Frieden. Jedwedem Anspruch auf dies Reich entsag ich. Aber jetzt macht ein Ende, Schwester. Sprecht es aus, das Wort, um dessen Willen ihr gekommen. Denn immer will ich glauben, dass ihr kamt, um euer Opfer grausam zu verhöhnen. Nein, sprecht es aus. Sagt mir, ihr seid frei, Maria. Meine Macht habt ihr geführt, jetzt lernet meinen Edelmut verehren. Sagt, und ich will mein Leben, mein Geschick als ein Geschenk aus eurer Hand empfangen. Sagt, ein Wort!
Das also sind die Reizungen, Lord Lester. Die ungestraft kein Mann erblickt, dagegen kein anderes Weib sich wagen darf zu stellen. Fürwahr, der Ruhm war billig zu erlangen. Ihr verführt mir keine mehr. Die Welt hat andere Sorgen. Es rüstet keinen, euer 1, 2, 3, 4. Mann zu werden, denn ihr tötet eure Freier wie eure Männer. Slovo se snaží, je v uvozovkách. Takhle vypadají ty klasické dialogy v té inscenaci, že takhle spolu mluví přes lidi. Jako já bych třeba hrozně rád mluvil s těma hercema, jak to, co to pro ně jakoby znamená, že jsou takhle úplně starší odříznutí od sebe. Ale pojďme k další Marie Stuartovně. Tohle je Stuartovna, která se teď hraje ve Vídni, v Burgtheatru. Měla premiéru loni v létě na Salzburském festivale. Režírovali Martin Kušej, což je šéf Burgtheatru. A tam samozřejmě jako je dominantní ta velká mužská masa, nahá, po který se různě píše. Ta inscenace vlastně celá je o tom, o těch všech jakoby mužích, protože Marie Stuartovna a Alžběta I. jsou jediný dvě ženské postavy v tom textu a kolem nich jsou všichni ti poradci a všichni ti různí jakoby lidi, kteří vypadají, že jim budou pomáhat, ale moc jim nepomáhají, spíš jenom tak od sebe oddalují. A právě Martin Kušej, který docela má rád takovýhle jako ilustrativní metafory, tak tam prostě nejvíště postavil asi 30 nahých chlapů. A my se podíváme na trailer. Protože oni tam nejenom stojí, ale i tak různě leží a tak. A to je zajímavé. A teda ty dvě titulní postavy, ty dvě královny, hrajou dvě úplně geniální vídeňské herečky, takže myslím, že kvůli nim se určitě vyplatí třeba si na to udělat výlet. Je zajímavý u toho obsazování, kdo je prostě hraje, protože teď v té ukázce, kterou jsme viděli předtím z Berlína, tak tam to hrají dvě úplně mladý herečky, které teď dokončily školy, je jen kolem 24 oběma, jsou teda tak jakoby nalíčený mrtvolně, ale třeba právě tady v té burgtheatrovské verzi, tak tam je hrají taky jakoby herečky v tom jako nejlepším věku, už taky jakoby velký heroiny prostě. Jevišť, to je prostě, myslím, že to je dobrý pro porovnání. Ich glaube, es ist einfach reiner Überlebenswille.
der sie da antreibt, da irgendwie lebend rauszukommen, und die Hoffnung stirbt bei ihr zuletzt. Alles habe ich mir gesagt und ins Gedächtnis eingeschrieben, wie ich sie rühren wollte und bewegen. Vergessen plötzlich. Ausgelöscht ist alles. Diese Geschichte hat sowohl was Machtpolitik, was Manipulation, was große Weltpolitik betrifft, einen hohen Stellenwert, aber auch dadurch, dass da persönliche Schicksale, und zwar gerade zwei Frauenschicksale, tief darin verstrickt sind, noch einmal eine total spannende Komponente, nämlich die des Emotionalen, des Privaten, des Inneren Abgründigen. Und das Stück ist sicher eines der besten Stücke der Weltliteratur. Mexiko! Die Unterwerfung! Mexiko! Ich habe ertragen, was ein Mensch ertragen kann! Hier haben wir es mit zwei Kräften und Mächten zu tun, was weltaufsehend war. Und das ist, dann fängt quasi der Krimi an. Wie wird man eine Person los, die man als Schwester gar nicht loswerden will? Was Gnade fordert, was Notwendigkeit. Jetzt trittet ab. Wie viel Ahnung sie von Anfang an hat, dass es nicht gut ausgeht, ist ja schon auch eingeschrieben, weil in der Fassung kommt der Satz vor, und ich rechne blutig nur die blutige Tat. Und blutig wird sie auch an mir sich rächen. To je taková veliká, veliká stvartovna. Ale právě tím, že teď jsem ukazoval různý ty verze, tak to je právě taky jedna z věcí, to je ta věc jakoby interpretace. Je jedna jakoby ze zásadních takových okolností, nebo takových důležitých věcí, které se zrodily s tou velkou evropskou činohrou, nebo s velkým divadlem velkého jeviště, je právě pravidelný opakovaný uvádění různých textů a jejich různý verze. To do té doby, na to se vlastně vůbec nehrálo, protože nic jako ten kánon těch her, který existuje, prostě nebyl. A takže tehdy se začalo rodit to, že tam se hraje Stuartovna, tam se hraje Stuartovna, a my koukáme na to, co s tím udělali. Začala se fakt rodit něco, jako je to interpretační divadlo. Tak tolik k výmarskému klasicismu. A teď se trošku dostaneme k tomu, co teda tady s tímhle dědictvím toho velkého jeviště dělat dneska, nebo jakým způsobem se to revidovalo v druhé polovině 20. století. Já jsem, myslím, že úplně ideálním příkladem je hra, hrozně slavná hra ze začátku 60. let od Petra Handkeho, která se jmenuje Spílání publiku. Petr Handke dostal před 3 lety Nobelovu cenu za literaturu. Tohle je úplně první dramatický text, který Handke napsal. A kterým se právě jakoby uvedl, i jako, že do té doby psal romány a prózu, tak se uvedl i jako dramatik. Ten text byl inscenovaný v takovém experimentálním divadle ve Frankfurtu. Byl velice revoluční, protože ten název Spílání je, tak to opravdu je, to je prostě text, který jako celý jede jenom do diváků a nadává jim, kritizuje je, říká jim, že jako, co si myslí, že si jako přišli, že teď se budou tady bavit a jenom tak sedět, ale jestli mají sami začít uvědomovat sebe a
A tehdy opravdu to bylo jako... To souvisí prostě s tím obdobím těch 60. let, těch všech rodících se revolucí, které potom vyvrcholily na jaře 68, že znáte prostě ty události, které se děly v Paříži, kde prostě studenti obsadili komedii Francaise a týden tam skvotovali a to divadlo pak bylo v takém stavu, že se tam další rok nedalo vůbec hrát, protože ho vypálili a všechny kulisy a všechny kostýmy zničili a tak. A tak tam se to stalo takhle úplně jako materiálně, ale tady to ničení právě toho jakoby velkého klasického divadla, který se teď po těch jakoby 200 letech od toho, kdy ta Neuber vyhnala toho Hanswursta, taky stalo něčím takovým jako zatuchlým a starým a co už vlastně moc úplně k nám nepromlouvá. A pak přišel právě Handke tady s tou problematizací fungování divadla samotného, to, jaká je úloha diváka v divadle a jestli on má být jenom ten pasivní konzument, nebo naopak, kde je ta jeho aktivní pozice. Tu hru v roce 2010 inscenovalo v Praze divadlo Komedie, právě taky v režii Dušana Pařízka, který dělal tu Stuartovnu, na kterou jsme se koukali. A velice Pařízek ji adaptoval. Ten jeho adaptační klíč k tomu textu byl takový, že naopak, jak ten původní text je takový jakoby zlý, útočný a opravdu to publikum jakoby naštvává a skrz to naštvání ho dovádí k nějakému poznání. Tak Pařízek zvolil úplně jakoby opačný klíč a jde jakoby s velkým nadhledem a spíš takovou jako srandou a provokací, kdy tady ti čtyři herci, Martin Pechlát, Finger, Majer a Míčová, tak oni tak jako sedí a koukají do těch diváků a tak si z nich trošku dělají srandu a je trošku je i baví a skrz jakoby humor je dovádí k tomu začít o divadle přemýšlet jinak, vkládají do toho textu i aktuální věci, které se dějou v současném divadle nebo co je typický pro současné divadlo. Já mám tady záznam, takže si zase pustíme kousíček, je to právě moment, ve kterém Stanislav Majer říká divákům, čeho si mají na sobě všímat, že si mají všímat toho, že dýchají, že mrkají a pak přijde Finger a celý tady to jakoby trošku chladný přemýšlení, který je tomu Handkemu, té předloze vlastní, tak ho trošku tak jakoby rozbourá a převede ho do takového extrému jiného. Tak. Uznáváte se duchem přítomnými? Zůstaňte jednou prvou. Zkuste to. A zkuste to už nebolík. Protože to říkám. Proto mi je lepší přihlásit. Takže zkuste se už nebudit.
to slyšíte, vždyť vy se potíte. Jste si vědomi své přítomnosti. Víte, že je to váš čas, který tu trávíte. Vy jste tématem. Vy jste hráči a protihráči. Než jste sem šli, činili jste jisté přípravy. Přišli jste sem s jistými představami. Připravili jste se na to, že si sednete na pronajaté místo a něčeho se zúčastníte. Třeba jste o tomhle kuse slyšeli a na něco jste se přichystali. Byli jste ochotní si sednout a dát si něco nabídnout. Blížili jste se k tomuhle místu z různých směrů. Užili jste veřejný dopravní prostředků, šli jste pěšky, jeli jste vlastním dopravním prostředkem. Předtím jste se podívali na hodinky, zavírali jste dveře, otáčeli jste klíče, vycházeli jste ven, pohybovali jste nohama. Šli jste z různých směrů, všichni jedním směrem. Váš orientační smysl vás dovedl sem. Svým záměrem jste se lišili od jiných, kteří mířili na jiná místa. Svým záměrem jste tvořili jednotu s těmi, kteří mířili sem. Měli jste společný cíl. Komedie. Měli jste před sebou na určitý čas společnou budoucnost s jinými. Dívali jste se nalevo a napravo, dbali jste dopravních signálů. Kývali jste ostatní. Zastavovali jste se. Poskytovali jste informace o své cíli. Komedie. Vyprávěli jste o svém očekávání. Těším. Sdělovali jste své domněnky o hře. Německý, dlouhý, starý. Dávali jste si pořád příjemnou zábavu. Díky. Potkávali jste ostatní návštěvníky divadla. Cítili jste se jako zasvěcenci. Dali jste zdvořilostních pravidel. Prosím. Postávali jste, popocházeli jste. Slyšeli jste zvonění. Sebeklidněli jste. Dívali jste se do zrcadla. Vrhali jste postranní pohledy. Všímali jste si postranních pohledů. Šli jste. Slyšeli jste zvoní. Vyslechli jste pokyny inspektorky hledišti. Slyšeli jste zavírání dveří. Všimli jste si, že se zhasíná. Seřídili jste pohledy. Zvolili jste. Přestali jste se hýbat. Všecko jako vždycky. Dívali jste se na mrtvé body, naslouchali jste mrtvému jazyku, vy jste
byste prožívali mrtvý čas. Vzdálenost mezi vámi a jevištěm byla nekonečná. Hrálo se. Ale nehrálo se s vámi. Vy jste byli vždycky jen pouhými následovníky. Přesně jako mohli vidět to problematizování toho, co se obvykle v divadle děje. Ten text z té první části, kdy takhle oni seděli proti publiku, tak to je Handkeho text, ale oni do něho právě přidali třeba tady tu situaci, kterou jsme viděli na konci, přesně ten jakoby to, jak funguje to divadlo jakoby uvnitř a nějaký jakoby nerovný pozice herců a jiných složek divadla. A tak, takže prostě to je o současném stavu přesně Činohry. Myslím, že to je poměrně vypovídající vůči tomu, o čem jsme se bavili předtím a co bylo jaksi jako nastaveno historicky a kam se to dostalo dnes. Děkuju.